أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أصحابه وعلى من تبعه بالإحسان إلى يوم الدين رب اشرح ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokračujeme v našem seriálu o božích jménech. Překrásným jménem Allaha Jalla ša'nuhu El-Fattah, který jsme přeložili jako otvíratel. Podle Zedžáčího je Allah Jalla ša'nuhu otvíratelem v tom smyslu, že spravedlivě a jasně rozsoudí mezi dvěma stranami, čímž otevře cestu k tomu, co je nejlepší. S touto interpretací souhlasí také Ibn Abbas, As-Suddi, El-Hasan al-Basri a další učenci. Katada dodává, že tento soud je navýsost spravedlivý, že to, jak on rozhodne, je absolutní spravedlnost. El-Khattabi k tomuto rozměru dodává, že Allah Jalla ša'nuhu otvírá svým stvořením cesty obživy a milosti a otvírá oči a srdce pro správné vedení. Sa'di dále rozpracovává, že boží spravedlivé vítězné otevření cesty k pravdě se děje na rovnou třech úrovních. Jednak z hlediska šariatských předpisů, že díky tomu, co on uzákoní jako povolené, zakázané, povinnost, zavržení hodné, dovolené a tak dále, otvírá lidem cestu k tomu, co je pro ně nejlepší. Na tomto i na onom světě. Jednak a jednak potom také v otázce toho předurčení, jak on, Allah Jalla ša'nuhu, předurčí osud, dejme tomu, všech věcí běh, tak otevírá to, co je nejlepší. To, co se nám stává, je to nejlepší pro nás, co mohlo být. A ne něco, co hypoteticky si myslíme, že by bylo lepší. Když bych já byl tehdy, když by se mi stalo tehdy, to neexistuje. Allah Jalla ša'nuhu tak, jak rozhodl, tak je pro nás nejlepší. To je druhý aspekt. A třetí, trest na onom světě. To, že Allah Jalla ša'nuhu potrestá nepravost, potrestá křivdu, potrestá nespravedlnost, potrestá nevíru, potrestá přidružování, potrestá herezi na světě onom, je otevřením cesty k tomu, co je dobro, co je opakem toho, protože víme, že to, co je špatně, nese nějaký nežádoucí následek, ať už na světě tomto, anebo na světě onom. Takže to je třetí rozměr toho, proč Allah Jalla ša'nu otvírá cesty dobra. Také podle něho otvírá srdce stvoření pro poznání a uznání božích darů. Že poznají Allah Jalla ša'nu, že si ho zamilují, že budou toužit potom, aby se k němu zase zpátky navrátili. Náš skutečný domov je ráj, není na tomto světě. My jsme byli stvořeni pro ráj a tam se máme vrátit. To je náš úkol, to je naše mise, inša Allah. Allah Jalla ša'nuhu je ten, který umožňuje dobro a otvírá k němu cesty na tomto i na onom světě. A tak jako dobrým otevírá brány dobra a odměny, špatným jako podobu trestu za jejich špatnost otevírá brány zla a trestu. Podle Al-Hakemiho otvírá komu chce jen to, co chce, ze svého dobra a milosti. To je všechno význam božího jména El-Fattah a nenašel jsem autora, který by toto jméno ve svém výčtu neuváděl. Je odvozeno od výrazu fetah jeftahu, slovesa, které znamená otevřít, rozhodnout. Feth znamená také vítězství, ano, prosbu o vítězství, triumf, ozřejmění, učinění něčeho jasným a nedvojznačným, nedvojsmyslným. Skrze to, že odstraníme nejasnost, jasný rozsudek vyneseme. To je feth, anebo verdikt. Podle Taberího istiftah, to je žádání o feth, o ten triumf, je to též, co istinosar, tedy žádost o vítěznou triumfující pomoc proti někomu něčemu. Soudný den je také nazván dnem otevření Jawmul Fath. Říká Allah Jalla ša'nuhu, Qul Jawmul Fathi la yanfa'u allazina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Odpověz v den rozhodnutí, tedy Jawmul Fath, nebude nic platná víra těm, kdož nevěřící byli a nebude jim dán odkaz žádný, odklad žádný.
Toto jméno se uvádí v Kur'ánu pouze na jednom jediném místě, kde Allah Jalla ša'nuhu říká: قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. Rci, pán náš všechny nás schromáždí a potom rozhodne mezi námi podle pravdy. A on rozhodce je El-Fattah, i vševědoucí El-Alim. Co to znamená pro nás? Pamatujme, že není jiné spravedlnosti nežli Boží, nežli od Allaha a nežli podle jeho zákona, podle šaríje. Ani není jiné cesty ke spravedlnosti, nežli skrze Allaha a jeho šaríu. Proto vždy hledejme soud a rozsudek pouze a výhradně a jen podle toho, co stanovili Allah Jalla ša'nuhu a jeho posel sallallahu alaihi wasallam. Protože to je nejlepší, protože Allah Jalla ša'nuhu je nejlepší z těch, kdož odstraňují překážky v pochopení pravdy a otvírají brány pochopení, porozumění, dobra. Allah Jalla ša'nuhu říká, nebo uvádí prosbu v Koránu ve znění Rabbana vtah bejnana wa bejna qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Pane náš, rozhodni mezi námi a lidem našim podle pravdy, vždyť ty jsi nejlepší z rozhodujících. Spravedlnost vznešeného Allaha je úplná už i na tomto světě a bude ještě úplnější na světě onom. Allah subhanahu wa ta'ala o nás ví vše, ještě předtím, než nás stvořil. Proti nepokorným bude v den soudu svědčit úplně všechno. I nebesa, i země, dokonce i jednotlivé části jejich těla. Allah těm, kdo budou odmítat jeho rozsudek, jeho feth, zapečetí jejich ústa a vyzve ke svědectví jejich nohy a ruce, oči, uši. Říká: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Dnes ústa jejich zapečetíme, však budou mluvit jejich ruce a svědčit jejich nohy o tom, čeho ze špatnosti nabyli. Allah je ten, pamatuj, který otvírá a zavírá brány všeho. Proto čti Kur'án, protože Kur'án ti otevře brány pochopení čehokoliv, pokud budeš rozjímat nad jeho významy. V Kur'ánu je základ jakéhokoliv lidského poznání, subhanallah. V jeho verších, v hloubce významu, najdeme principy všeho poznání ve všech oblastech lidské činnosti. Ačkoliv je pravda, ačkoliv je skutečnost, ačkoliv je spravedlnost manipulována zlovolníky a tyrany tohoto světa. Víte, že existují nějaké vůdčí narrativy, které někdo se snaží někomu vtloukat do hlavy a nějakým způsobem zatlačovat na okraj, marginalizovat ty nepohodlné výklady skutečnosti, tak Allah Jalla ša'nuhu odstraňuje překážky z vnímání pravdy a činí pravdu zřejmou. Otevírá cestu, protože je El-Fattah, k tomu, aby byla pravda pochopena, poznána, uznána jako pravda a aby blud, faleš byla uznána jako faleš, blud, lež. Pomůže Allah Jalla ša'nuhu ukázat pravdu lež jako lež, tyrany jako tyrany, utlačovatele jako utlačovatele a potom poskytne svou pomoc každému, kdo o ní prosí, protože on je El-Fattah, on je ten, který otevírá brány pravdy, úspěchu, štěstí, pochopení, nauky, i když se to protiví nevěřícím. Allah Jalla ša'nuhu říká: Seja'alullahu ba'da usri yusra, a Bůh po těžkostech přinese ulehčení. Tato víra, jak říká posel Boží, sallallahu alaihi wasallam, dospěje tam, kam dospívá noc a den. Jak uvádí Ahmed a Al-Albani ho oceňuje jako sahih. To znamená, islám se dostane na všechny místa světa. Tam, kde padá den a noc, tam se dostane islám. Tam bude islám. Poslu Božímu sallallahu alaihi wasallam podle hadísu, který zaznamenává Muslim ve své sbírce sahih, byla zmenšena země a Allah mu ukázal, kam až bude sahat vláda jeho víry. Takže islám se dostane úplně všude a inša Allah možná bude i úplně všude vládnout, možná i ne, ale každopádně nebude mít v soudný den nikdo žádnou výmluvu o tom, že nevěděl, co je islám, nevěděl, co je pravda.
Když už víš, že Allah Jalla ša'nu otvírá cesty veškerého dobra, potom pros Allaha Jalla ša'nuhu tímto jménem o všechno dobré, v prvé řadě o víru. Pros, aby napravil naše záležitosti na tomto i na onom světě, jako je prosba Božího posla sallallahu alaihi wasallam, kterou Abu Huraira uvádí v hadisi, který zaznamenává imam Muslim. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. O Bože, naprav mi záležitosti tohoto světa, naprav záležitosti pro mě mojí víry, která je základem, která je tím stěžejním pro mne a naprav pro mě záležitosti tohoto světa, ve kterém žiju. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi a naprav pro mne záležitosti onoho světa, kam směřuji. Waj'al waj'al الحياة زيادة لي في كل خير a učiň můj život přídavkem pro každé dobro. Waj'alil maut ráhatan li min kulli šar. A smrt mou mi učiň klidem anebo pokojem od čehokoliv zlého. To je zhruba význam prosby, kterou uvádí Ebu Hurejra v Muslimově sahihu. Tedy pros Allaha o dar vědění a správného pochopení víry, aby otevřel brány poznání, nauk, aby tě upevnil v porozumění víře, uzavřel ti brány bludu a zkázy, tak jako může věci otevřít a cesty otevřít, může cesty také uzavírat. Prosme o to, aby uzavřel pro nás brány čehokoliv škodlivého a špatného. Pros ho i o zdraví, protože je to největší dar na tomto světě. Člověk, když je zdravý, dokáže toho víc a může sloužit svému pánu daleko více a lépe než člověk, který je nemocný. Pros Allaha o halal obživu, o zdar každé své věci, protože Allah Jalla ša'nuhu je al-Fattah, který říká: Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih, wa huwa al-azizul hakim. Cokoliv Allah otevře lidem z milosti své, to jim nikdo nemůže zadržet. Ale cokoliv on zadrží, to nikdo nemůže poslat kromě něho. A on mocný je i moudrý. Pros Allaha před vstupem do mešity a po východu z ní. Když se říká Allahumma ftah li abwaba rahmatik, Allahumma ftah li abwaba fadlik a tak dále. Známe prosby, které jsou z Kuránu a ze Sunny pro tyto příležitosti. Buď i ty ten, který stojí na straně Boží, a i ten, který je nástrojem, skrze který Allah Jalla ša'nuhu otevírá brány pravdy, spravedlnosti, dobra, zavírá brány falši, nespravedlnosti a zla. Uděluj druhým, přinášej jim užitek, ukazuj cestu k pravdě. Nejlépe svým příkladem, tím, že jsi sám takový, jako máš být. Odstraňující a zavírající cesty bludu. To by bylo boží jméno El-Fattah. Boží jméno Ar-Raqib, dohlížitel, je druhým, které dnes zmíníme. Allah Jalla ša'nuhu všechno sleduje a nic mu není skryto. A Taberi to vztahuje na boží dohled nad činy stvoření. Podle El-Qurtubiho Allah Jalla ša'nuhu je hlídač, jemuž nic neunikne a který všechno registruje a nic mu není skryto, nezůstává mu skryto. Podle El-Hulejmího se nikdy nestane nic nemilého díky tomu, že by Allah Jalla ša'nuhu zapomněl na něco, anebo nedokázal něco nebo někoho ohlídat. Zajjaj říká, že Allah Jalla ša'nuhu hlídá vše a nic z toho, co hlídá, mu neuniká. A s tím souhlasí El-Ghazali, Ibn Lathir a další. Podle Ibn Hasára nejenže Allah Jalla ša'nuhu hlídá, stráží stvoření a jejich činy, ale i rozpoložení a stav, v jakém se tato stvoření nachází. Podle El-Khattábího Allah Jalla ša'nuhu nikdy není nedbalý. Podle Sa'dího zná i to, co je hluboko uvnitř nás, hlídá i to, co je hluboko uvnitř nás. A všechno to ohlídá nejlepším způsobem. A nevím o nikom, kdo by toto jméno neuvedl. Raqaba nebo riqba v arabštině, to je z hlediska etymologie, znamená dozor, dohled, kontrolu, stráž, vyčkávání. Tedy ar-raqib je spolehlivý dohlížitel, kterému nic neunikne a dobře ohlídá to, co se mu svěří. Toto boží jméno je zmíněno na 3 místech v Kuránu, jako když říká Isa, alejhi salam, ve významu. Neříkal jsem jim leda to, co jsi mi nařídil, to jest, uctívejte Allaha, pána mého i pána vašeho,
a byl jsem svědkem o nich, dokud jsem žil mezi nimi. A když si mne povolal k sobě, byl to ty, kdo byl nad nimi dozorcem. Kunte enter raqibe, doslova v arabštině. A ty jsi svědkem věcí všech. Raqiba alejhim wa anta ala kulli shay'in shahid. A nebo jinde, na začátku súry An-Nisa, kde říká Allah Jalla ša'nuhu, ya eyyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Lidé, bojte se pána svého, jenž stvořil vás z bytostí. Jediné a stvořil z ní manželku její a rozmnožil je oba v množství velké mužů i žen. A bojte se Alláha, v jehož jménu se vzájemně prosíte a dbejte na pravidla o pokrevních svazcích, neboť Allah zajisté nad vámi je raqib, pozorovatel. A nebo na jiném místě, kde říká Allah Jalla šanhu, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. A Bůh na věci všechny dozírá. To znamená pro nás, že Allah subhanahu wa ta'ala hlídá všechno a nade vším dohlíží. A všechno nám zajišťuje. A proto se tedy i my oddejme uctívání Allaha, který o sobě říká Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Jenž stvořil smrt i život, aby vyzkoušel, kdo z vás bude ve skutcích nejlepší, a on mocný je i odpouštějící. A máme také v hadithu od Omara, který zaznamenává al-Bukhari, známý Džibrilův hadith, také prorokovu definici, sallallahu alaihi wasallam, toho, co to znamená ihsán. Víme, že jsou ve víře 3 stupně, islám, iman, ihsán. A ihsán je definován jako uctívej Allaha, jako kdybys ho viděl, protože i když ho nevidíš, on vidí tebe, protože on je ar-raqib, ten, který všechno pozoruje. Allah pověřil také strážné anděli, aby tě chránili a dohlíželi nad tebou. Další anděle píšou tvoje skutky, dobré i špatné. Anděl nalevo špatné, anděl napravo dobré. Buď Allahu za toto všechno vděčný a pamatuj na to. V den soudu, jak jsme už říkali, bude všechno svědčit buď pro tebe nebo proti tobě, dokonce i zemi a části tvého těla. Říká Allah Jalla ša'nuhu, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. V ten den bude země vyprávět své děje podle toho, jak jí to pán tvůj vnukne. A také Jalla ša'nuhu Allah subhanahu wa ta'ala říká wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. A zeptají se kůži svých, proč proti nám svědčíte. I odvětí, Allah, jenž každé věci promluvit dává, nám slovo udělil a on poprvé vás stvořil a k němu budete navráceni. Allah zná všechno, to, co je zjevné, i to, co je skryté. To, co je malé, i to, co je velké. To, co je blízké, i to, co je vzdálené. To, co je navenek, i to, co je uvnitř. To, co je lehké poznat, i to, co je nejtěžší poznat. A nic Allahu Jalla ša'nuhu neuniká. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. A jestliže slova svá hlasitě pronášíš, je to zbytečné, vždyť on zajisté zná tajemství, byť sebe lépe by bylo skryto. To by bylo boží jméno Ar-Raqib. Pokračujeme božím jménem El-Hasib, zúčtovatel. Podle Ibn Jarira Taberího Allah sčítá a účtuje lidské skutky, a nakonec přinese kompletní celkové zúčtování. Podle Al-Khattábího Allah Jalla ša'nuhu je zúčtovatel za činy. Al-Hudejmí smýšlí, že eviduje, zaúčtovává vše do nejmenšího detailu, aniž by měl potřebu pracně cokoliv počítat, sčítat. Al-Ghazali přidává další rozměr. Allah je nejenomže zúčtovatel, ale také postačující pro všechny. Jednak jako zúčtovatel a jednak jako ten, který se postará o naše věci. Tak jak se říká v zikru, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nám postačí Allah a jak úžasný, anebo jak dostačující, jak skvělý je on, splnomocněnec, řekněme. A Sa'dí oba tyto aspekty spojuje do
jednoho celku a tento celek potom podle něho tvoří význam tohoto jména El-Hasib. Tedy ten, jemuž náleží největší důstojnost a který činí nade vším, ten, který účtuje všechny činy a ten, který je dostačující pro toho, kdo ho vzývá. Toto všechno znamená El-Hasib. A uvádí ho velká většina učenců. Nepodařilo se mě najít, kdo by ho neuváděl. Hisab v arabštině znamená zúčtování, vypočítání, účet a od toho je odvozeno toto jméno. Ihtisab, také příbuzné slovo, znamená očekávání odměny. Husbán znamená zasloužený trest, odpovídající trest. Hasiba jahsebu, považovat někoho za něco. Haseb je taky rodinný původ, to, co stačí člověku pro jeho hrdost a důstojnost na to, kdo je, odkud pochází. To je haseb. Toto všechno jsou konotace a toto jsou všechno příbuzná slova, od kterých, nebo ke kterým je možno přiřadit i boží jméno El-Hasib a která se nějakým způsobem odráží na jeho významu. El-Hasib se zmiňuje v Kuránu celkem 3krát, například ve verši, kde Allah Jalla ša'nuhu říká الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Pro ty, kdož hlásají poselství Boží a nebojí se nikoho kromě Allaha a Allah stačí jako účtovatel. A nebo v souvislosti s majetkem sirotků, když Allah hovoří o předpisu, jak zacházet s majetkem sirotků, který jsou nám svěřeni. A je nám svěřen taky ten majetek jejich. To znamená, že je máme postupně učit té, jak se říká dneska populárně, finanční gramotnosti, aby dokázali s tím svým jméním nakládat a tak dále, že se nemá pohlcovat bezprávně majetek sirotků, tak na konci říká وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا a Allah postačí jako zúčtovatel. A na jiném místě, když hovoří Allah subhanahu wa ta'ala o povinnosti odpovědět na pozdrav pozdravem stejným, anebo, což je ještě lepší, ještě lepším pozdravem, říká na konci tohoto verše Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. A Allah věru vše počítá. Tedy po naučení pro nás, cokoliv, ať už malá věc, jako je pozdrav, anebo obrovská věc s neskutečným společenským dopadem, jako třeba, dejme tomu, pohltit majetek sirotka a tak dále. Když jsme předtím varováni, abychom se neprovinili vůči nárokům, které na nás jsou kladeny, připomíná se nám, že Allah je ten, který všechno počítá, že Allah je El-Hasib. To pro nás znamená nutnost velebit Allaha, který je nejctihodnější a má největší nárok na to být na sebe hrdý. Být s ním. A proto potom člověk nic nestratí. Allah Jalla ša'nuhu nám bude stačit pro úplně všechno, co potřebujeme na tomto i na onom světě. Stačí jen zvednout ruky. S Allahem subhanahu wa ta'ala nikdy nejsi sám. S Allahem azza wa jal nikdy neprohraješ. Proto se na něho plně spoléhej. Přemýšlej o Alláhu, přemýšlej o svých činech taky. A účtuj sám se sebou, než ti bude zúčtováno. Každý večer v posteli, než ulehneš, než zaspíš, zrekapituluj si svůj den, co jsem udělal dobře, co jsem udělal špatně, dal a má dáti. Přebývají dobré skutky, přebývají, nedej Bože, špatné. Zítra budu lepší. To je muráqaba, vědomí Božího dohledu nad mým, to je nad sebou. To je muháseba, to je účtování sám se sebou. Říká Allah Jalla ša'nuhu o soudném dni ve významu a postavíme v den z mrtvých vstání váhu spravedlivou a nebude nikdo o nic ošizen. I kdyby to mělo jen váhu zrna hořčičného, my je přineseme a my stačíme si jako zúčtující. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. Proto maximalizuj své dobré a minimalizuj své špatné skutky co nejdříve a co nejvíc. Také je důležité si uvědomit, že existuje dvě věci. Existuje prezentace skutků, předvádění skutků na straně jedné a existuje samozúčtování na straně druhé. Všichni budou ukazovat, všichni budou prezentovat, všichni budou předvádět své skutky. V duchu verše
kde Allah Jalla ša'nuhu říká فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Komu bude kniha jeho dána do pravice, tomu zúčtováno bude počtem snadným. Ale ten, komu bude v detailech účtováno, komu Allah Jalla ša'nuhu bude, koho bude tázat do detailu, do nejnepatrnějších drobností toho, co udělal, kdy, jak, proč, kolikrát a tak dále, tak ten propadne zkáze. Hadisy o tom jsou mutafakun alejhi, uvádí se od Aishy a od dalších, že prosila Allaha respektive ptala se Božího posla sallallahu alejhi wasallam na, na tento verš, zda neodporuje tomu, že kdokoliv, komukoliv bude zúčtováno, komukoliv Allah azza wa jal bude účtovat, ten propadne zkáze. Kontrolovala tím tomuto verši a posel Boží sallallahu alaihi wasallam jí odpověděl, že tento verš se netýká samotného účtování, ale týká se právě toho vystavování těch skutků. Proto nikdy nezapomeňme na ten záznam. Všichni píšeme svoji knihu, knihu svojich skutků. A nakonec najdeme v ní úplně všechno. Nic nám nebude opomenuto, nic nám nebude odpuštěno, respektive nic nám nebude opomenuto, zanedbáno, nezapsáno, neregistrováno, protože Allah Jalla ša'nuhu je El-Hasib. On je ten, který registruje a účtuje za vše. Může samozřejmě odpustit, může samozřejmě smazat ze záznamu, pokud uzná za vhodné. Říká Allah Jalla ša'nuhu v súře El-Kahf, kterou čítáme každý pátek, o tomto momentu: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. A předložena bude kniha každého a uvidíš provinile v obavách z toho, co v ní je obsaženo, a řeknou: běda nám, co je to za knihu, že ani malé, ani velké skutky zaznamenat neopomenula. A naleznou před sebou vše, co dělali, a neošidí pán tvůj z nich jediného. A potom Allah Jalla ša'nuhu mu řekne, tak jak se uvádí na jiném místě: Iqra kitábeke kefá bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Čti knihu svou, dnes sám postačí si proti sobě jako zúčtovatel. Dalším božím jménem, které zmíníme, je boží jméno El-Mubín, jasný. Allah Jalla ša'nuhu je jasný podle El-Bejhaqího v tom, že je jasně existující. Objasňuje, co je nejasné, a vede ke správné a jasné cestě. Podle Ez-Zajjádžího Allah Jalla ša'nuhu objasnil přímou cestu, objasnil, co je povoleno, objasnil, co je zakázáno, objasnil, že se k němu navrátíme. A buď se vydáme cestou ráje, nebo nedej Bože, ať nás Allah předtím ochrání, do pekla. El-Khattabi spojuje jeho jasnost s jasností toho, že je jeden, z jasnosti tauhídu, z jasnosti boží jedinosti, jedinečnosti, výlučného práva na uctívání. V tom je Allah Jalla ša'nuhu také jasný. Je jasné, že uctívat se má pouze on. Podle El-Hulejmího se on neukrývá. Ve smyslu tom, že jeho činy jsou tak jasné, že není možné, aby byl ignorován, aby nebyl odhalen, aby byl zainterpretován, aby byl nějakým způsobem posunut stranou. Podle El-Asbahaniho je jasný Allah Jalla ša'nuhu ve všech aspektech tauhídu, v tom, že je pánem, výlučným vlastníkem, stvořitelem, v tom, že je jedinečný ve svých vlastnostech a jménech, v tom, že jediný má nárok na uctívání. V tomto všem je jasný, že je jeden. A také v tom, že objasnil stvořením všechno, co potřebují vědět. Toto jméno uvádí všichni, kromě Ibn Mendy a Es-Sa'dího. Allah Jalla ša'nuhu je jasný, jasně poznatelný a nezávisí jeho jasnost na ostrosti schopností stvoření, která ho poznávají. V arabštině sloveso báne znamená být jasným. Ebáne znamená stát se jasným. V protikladu k nejasnosti, pochybě, zamlženosti něčeho.
Tibián znamená objasnění. Bejina, i sura v Kuránu, se jmenuje Bejina. Nepopiratelný důkaz. Bejjene yubejjinu znamená objasnit, vysvětlit. Jako když říká Allah Jalla ša'nuhu, وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. A v ten den, kdy vzkřísíme z každého národa svědka a svědka z něho vzešlého, předvedeme tě jako svědka proti nim všem a seslali jsme ti písmo, jež objasněním je všeho, vedením milosti i zvěstí radostnou pro ty, kdo jsou muslimové, kdož do vůle jeho se odevzdali. Suře An-Nahl. To znamená, Kur'án dostatečným způsobem objasňuje věci všechny, aspoň rámcově. Pokud už ne i do detailů. Do detailů potom je třeba rozpracovává sunna anebo další sekundární zdroje. Ale důležité je si uvědomit, že to, co Allah Želešanu nám sesílá z víry, je plně dostačující pro to, abychom my poznali a pochopili všechno, co máme na tomto světě vědět, co je pro nás důležité a co nás má přivést do úspěchu nebo přivést k úspěchu jak na světě tomto, tak i na světě ono. Boží jméno El Mubin se uvádí pouze na jednom místě v Kuránu, kde říká Allah Azza wa Jal Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. V ten den jim dá Allah v plné míře podle jejich víry skutečné a poznají, že Allah je skutečnost zjevná. Nebo že Allah je pravdivý, opravdový a zjevný. To pro nás znamená, že boží existenci a jednotu může zapírat pouze někdo, kdo nechce vidět, kdo je zaslepený, kdo má oči, ale nevidí nima, kdo má uši a neslyší nima, kdo má srdce, ale nechápe jim. Jenom zaslepenec může odepřít Allah v jeho zásadní, výsadní a výlučný nárok na uctívání, tak jako když Allah říká, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ctěte Allaha a nepřidružujte k němu nic. Chovejte se vlídně k rodičům, příbuzným, sirotkům, chudým, sousedovi pokrevně, spřízněnému i cizímu, příteli ze sousedství a jdoucímu po cestě Boží a těm, jimž vládne vaše pravice. Allah věru nemiluje ty, kdo jsou domýšliví a vychloubační. Jasné principy. Jasné principy, protože Allah je El Mubin. Jasný, který sesílá jasná pravidla, jasné příkazy. Allah Želešanu také popisuje svou knihu jako jasnou a nedvojsmyslnou. Když říká, když vytýká vlastně následovníkům dřívějších poselství následující, Já ahlel kitábi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Vlastníci písma, nyní již přišel k vám váš posel. Náš posel, aby vám jasně vyložil mnohé z toho, co skryli jste z písma a prominul vám mnohé a přišlo k vám nyní od Boha světlo a písmo zjevné, kitab mubin. Jasná nedvojsmyslná je i sunna Božího posla, sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurajra uvádí od Božího posla, sallallahu alaihi wasallam, že řekl, zanechal jsem vám dvě věci, pokud se jich budete držet, nikdy nesejdete z cesty, knihu Boží a mou sunnu. Hadith o tom uvádí imám el-Buchari. O tom Allah Jalla ša'nuhu také říká, أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
což skutku nepomyslí, že druh jejich není vůbec džiny posedlý, nejbrž je jen pouze varovatelem zjevným. Proto se nikdy neodchyluj od cesty Božího posla, sallallahu alaihi wasallam. A od toho, jak islám chápali generace prvních tří následovníků Božího posla, sallallahu alaihi wasallam. Jeho společníci, sahábové, jejich následovníci, tabi'in, a následovníci jejich následovníků, tabi'in. To jsou tři generace, kterých pochopení je pro nás závazné, protože posel Boží sallallahu alaihi wasallam říká v jiném sahih hadithu: Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalinahum, thumma alladhina yalinahum. Nejlepší pokolení je toto mé pokolení. V podáních to, ke který jsem byl seslán, potom ti, co přijdou po nich a potom ti, co přijdou po nich. To je důkaz, že je potřeba následovat jejich pochopení. A lže ten, kdo si myslí, že po 1400 letech může pochopit islám lépe a správněji, než ho pochopili tyto tři první generace. Pokud něčemu nerozumíme, potom je potřeba ptát se skutečných, spolehlivých a zkušených učenců, kterým je jasno. Protože věc je jasná. Věc je objektivně jasná, protože pochází od Allaha, který je El-Mubin, který je jasný. To, že někomu subjektivně něco jasného není, není problém té víry, ale problém toho dotyčného. Problém omezenosti jeho chápání. A pokud moje chápání nedostačuje, obracím se k někomu, kdo má chápání širší, hlubší, pronikavější a kdo má věci lépe poskládané, aby mi danou věc vysvětlil a tu nejasnost mi odklonil. Protože Allah Jalla ša'nuhu nezanechal nejasnosti. Allah Jalla ša'nuhu učinil věci jasnými, protože je el-mubin, protože je jasný. Tak jako říká Allah Jalla ša'nuhu: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. A vyslali jsme před tebou jen muže, jimž dali jsme vnuknutí, a zeptejte se tedy lidí, jimž dostalo se připomenutí, nevíte-li. Tedy ti, kteří mají ten zikr, kteří mají to připomenutí, kteří mají tu informaci, kterou my nemáme, jich se ptáme. Ti, kteří mohou poskytnout objasnění. Ty, kterým je jasno a kteří sami mohou objasnit. Z titulu toho, že Allah je El-Mubín, je jasný. Dalším božím jménem, o kterém si dnes něco povíme, je boží jméno El-Wekil, splnomocněnec. Allah je El-Wekil v tom smyslu, že dohlíží podle Taberího a pečuje o všechna stvoření. Rozdává jim obživu a chrání je svou všemohoucností. Podle El-Khattábího se stará o jejich potřeby nejlepším způsobem, protože víme, že Allah je jediný stvořitel a jen on rozhoduje o jejich osudu. Máme se dle El-Hulejmiho svěřit El-Wakílovi s našimi potřebami, neboť El-Wakíl je vyplní. Protože, jak říká Zedžáži, El-Wakíl je takový, který nám vystačí. El-Ghazali dodává, že on, Allah Azza wa Jal, je jediný absolutně spolehlivý, který vyplní beze zbytku všechna naše přání, kterému můžeme cokoliv svěřit, kterému se můžeme položit, jak se říká, do péče. Podle Es-Sa'dího si on shodně své všemohoucnosti, vševědoucnosti, všeznajícnosti uložil na sebe jako povinnost, že bude plnit naše potřeby a odhánět naše starosti a není nikdo, kdo by mu v tom mohl konkurovat nebo by mu v tom byl roven, podoben. Protože on je El-Wakíl, splnomocněnec, nejlepší splnomocněnec. Obzvláště se pak stará o věřící a jejich víru, jak na úrovni individuální, že mě nedá zbloudit po tom, co jsem byl správně veden, pokud se na něho budu se spoléhat na to, že to, jak mě Allah vede, je to nejlepší. Tak i na úrovni kolektivní. Pokud se spoléháme na to,
že Allah Jalla ša'nuhu se postará o svou víru a o svou ummu, uděláme správně. Allah Jalla ša'nuhu se o ní postará. Allah Jalla ša'nuhu nedá, aby se ztratil islám. Allah Jalla ša'nuhu nedá, aby byla pošlapána umma Božího posla Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jak na tomto, tak i na onom světě, ve věcech světských, tak i duchovních. Protože on je El-Wakil. On je ten, na kterého se můžeme ve všem spolehnout. Allah Jalla ša'nuhu říká, وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. A není na světě zvířete jediného, jehož obživa by od Allaha nezávisela a on zná spočinutí jeho i složení jeho. A to vše je v knize zjevné zapsáno. V knize zjevné, která je u Allaha. V Lauhil Mahfúzu. Tady se neodkazuje na Kur'án, ale na Lauhil Mahfúz. No a toto platí ve dvou rovinách. Podobně jako u spousty dalších božích jmen, o kterých jsme už hovořili. Jednak obecně pro úplně všechny a úplně všechno a specificky pak pro věřící. Ve smyslu božích slov وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A tomu, kdo spolehá se na Allaha, tomu on postačí. A toto je opět jméno, které uvádí velká většina islámských učenců. Zase by bylo příliš nadlouho jmenovat je tu všechny. Toto jméno je odvozeno od pojmu vekýl, to znamená v arabštině pověřenec, zmocněnec. Někdo, komu se něco nechává na starost, svěřuje se mu nějaký úkol, dává se mu plná moc, svěřuje se mu něco do péče. Nebo také garant, strážce něčeho, který má něco na zodpovědnost. To je el-vekýl. A je uveden poměrně často v Kuránu, celkem na 14 místech, jako když Allah Jalla ša'nuhu říká وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Spolehni se na Allaha, neboť Allah zajisté stačí jako ochránce. A nebo Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah stvořitelem je věci všech a on ručitelem je tež všeho. A nebo když hovoří Allah Jalla ša'nuhu o bitvě na Uhudu a o reakci potom věřících po porážce na Uhudu, popisuje jako الذين قال له الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. A když jim lidé řekli, lidé se proti vám schromáždili, bojte se jich, to zvětšila se ještě víra jejich a zvolali, nám postačí Allah a jak výtečný on je ochránce. A právě tento zikr, hasbunallah, všechny hadisy, které se k němu vztahují, je také důkazem, že Allah Jalla ša'nuhu je el-wakil. Když říkáme hasbunallahu wa ni'mal wakil, nám postačí Allah, jak výtečný je on, ochránce, splnomocněnec, zmocněnec, ten, který nás má na starosti. Opečovávatel. Al-Bukhari uvádí hadis, kde posel Boží sallallahu alaihi wasallam vypráví příběh z dob následovníků předešlých zjevení, z dob Benu Israil, o dvou věřících, kteří obchodovali spolu. Jeden si koupil od něho, jeden si půjčil od něho a tak dále, jak to bývá v lidských vztazích obchodních. A naraz ten dotyčný neměl peníze, aby mu je vrátil tomu dotyčnému. A cestoval daleko, neměl jak se k tomu svému věřiteli dostat a když už ty peníze sehnal, vzal dutý kmen stromu, nacpal ty zlaťáky dovnitř a pustil je po vodě se slovy O Bože, o Pane, ty jsi El-Wakil, ty se postaráš o to, aby tento závazek, který vůči tomu dotyčnému mám, se vrátil tam, kam má, abych splatil ten dluh a neprovinil jsem se vůči němu ničím. Allah Jalla ša'nuhu to opečovával, dbal o to, postaral se, aby moře ten kmen vyvrhlo právě tam, kde byl ten věřitel a dluh byl zaplacen.
Hadith uvádí Imam al-Bukhari. Takže Allah Jalla ša'nuhu v tomto smyslu je el-Wakil, pokud mu svěříme svoje záležitosti, on se o ně postará. Pro nás to plyne nutnost uznání potřeby, že Allah Jalla ša'nuhu potřebujeme, že se bez něho neobejdeme. Nutnost cítit vděk za to, co všechno pro nás Allah dělá, jakou péči nám poskytuje, že nás drží při životě, že nás vede správnou cestou, cestou víry, cestou tauhídu, cestou sunny Božího posla, sallallahu alaihi wasallam. Protože to, co je cesta sunny mezi všemi cestami bludu v rámci muslimů, to je to samé, co je islám jako jediná správná cesta v rámci všech cest, které lidé následují. Děkuji za to, že nás učí to, co je pro nás užitečné na tomto i na onom světě. Děk za to, že nám dává sílu, přivádí nás k dobrým skutkům. My nekonáme dobré skutky ze svojí vlastní vůle čisto. To je Allah, který v nás probouzí tu touhu konat dobro a tu sílu vykonat dobrý skutek. Že nepodlehneme svodům sebe sama, svého nefsu, svého ega. Že nepodlehneme našeptávání šejtána. Teď je půst, že se zvládneme postit. Je posledních 10 dní Ramadánu, že zvládneme dávat sadaku. Někteří odvádí zekát, že dokážeme překonat svoji lakomost, dát zekát, aspoň teda zekátul fitr, pokud někdo nedává zekátul mál, nemá dostatek. To všechno za to vděčíme Allahu Jalla ša'nuhu, že nám pomohl překonat sebe sama a konat dobro. Allah Jalla ša'nuhu přebírá všechno, co se nás týká na sebe a garantuje nám úspěch ve všem, pokud se mu oddáme, pokud se mu poddáme. Pokud se necháme jim nést, pokud se necháme opečovávat Allahem, který je el-Wakil. Proč se na něho potom nespoléhat? Proč se neoddat Boží péči? Allah Jalla ša'nuhu říká, قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما وادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غاربون وعلى الله Fetawakkalu in kuntum mu'minin. Je to situace, kdy Juša bin Nun a další jeden člověk z jeho lidu vybízí Benu Israel k tomu, aby vstoupili do Jeruzaléma. Allah Želešanu o tom říká a řekli dva muži bohabojní, jež Bůh zahrnul svou přízní. Vejděte k ním branou. Jestliže tudy vejdete, stanete se vítězi a na Boha se spolehejte, jste-li věřící. Ono šlo o to, že v tom městě sídlil nepřítel. A oni se báli toho nepřítele. Báli se konfrontace s ním. A tito dva jim říkají, pokud se spolehnete na Allah, Allah se o to postará. Skoncuje s nimi. Pokud se opřete o Allah, Allah s nimi zamete a uvolní vám cestu. A nebo tak, jak jsme měli v hadithu od Ibn Abbase, ihfazillah, yahfazakallah. Postarej se ty o svůj vztah k Allahu, střež si Allah, svůj vztah k němu. A on se postará o zbytek všeho, co potřebuješ na tomto i na onom světě. Nedá se opírat dokonce ani sám na sebe. Nedá se opírat o rodinu. Nedá se opírat o naši fyzickou, psychickou sílu, dovednosti, schopnosti. Pouze Allah je ten, který zasluhuje, abychom se o něho opřeli, abychom se na něj spolehli. A byli mu vděční za všechno. A tento vděk zrealizujeme poznáním, že Allah je Allah, že Allah je al-Wakil, toho, kdo je on. Konáním toho, co po nás on žádá. Tom, že posílíme svou víru v něho. Že budeme o něm mít dobré smýšlení. A že se na něj budeme spoléhat po té, co dodržíme samozřejmě zákonitosti příčin a následku. Protože potom si nás i Allah Jalla ša'nuhu zamiluje. Říká Allah Jalla ša'nuhu, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Až dospěješ k rozhodnutí, spolehni se na Allaha, neboť Allah miluje ty, kdož na něho se spoléhají. Je jasné, že když skočím ze srázu, spadnu.
protože gravitace. To je boží zákonitost. Ale pokud potřebuji z toho srázu slanit, upevním si lano a spustím se dolů. A spolehám se na Alláha, že mě to udrží a že já slaním v bezpečí. To je podstata tawakulu. Protože Allah Jalla ša'nuhu je ten, který určil tyto zákonitosti a v jejich respektování respektují i Alláha na straně jedné. A Allah Jalla ša'nuhu je ten, který kdykoliv do nich může zasáhnout a proto já spoléhám na něho, protože není nikoho, kdo by dokázal zvrátit jeho vůli. Všechno, co potřebujeme, je v jeho rukou. Na nás je jenom zvednout ruce, zvednout ty naše ruce a prosit. Allah Jalla ša'nuhu říká: Ves'alullaha min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. A proste Allaha o čas přízně, jehož vždyť Allah věru zná dobře všechny věci. Cokoliv zlé se nám stane, spolehněme se na Allaha, on nám pomůže. Tak jako Ibrahimovi na hranici. Ibrahim a.s., jak uvádí Buchári ve svém sahihu, když ho hodili na hranici, protože se snažil vyvrátit modly svého lidu, řekl: Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mně postačí Allah, nebo hasbi Allahu wa ni'mal wakil, mně postačí Allah, jak výtečný je on, ten, na koho se mohu opřít. Ten garant, ten ochránce. Allah Jalla ša'nuhu odejmul ohni to, že pálil, učinil ten oheň chladným pro Ibrahima a neublížil mu nijak. To byl zázrak a Allah Ibrahima zachránil. To je Allah, který je El-Wakil. Posledním božím jménem, které dnes zmíníme, je boží jméno El-Mujib, vyslyšující. Allah Jalla ša'nuhu je ten, který vyslyší prosby. Prosby přijímá i plní, jak říká Ibn Manzur. Podle Ezzedžádího odpoví, když je vzýván na tu prosbu. A podle El-Khattábího Allah je ten, který pomůže nuznému, když se k němu obrátí. Když něco zoufale potřebuju, zvednu ruce, poprosím Boha, Bůh mě vyslyší. Toto má podle Sa'dího dva rozměry. Jednak existuje dua taleb, neboli prosba žádáním, kterou Allah splní komukoliv, kdo ho žádá. Dobrému, zlému, věřícímu, nevěřícímu a tak dále. A o tom Allah Jalla ša'nuhu říká ve významu: ten, jenž utištěného vyslyší, když k němu se modlí. Amen yujibu al-mudtarra idha da'ah. Yujibu, od toho je el-mujib. Je zlo odstraňuje a činí z vás dědice na zemi. Je ten božstvem nějakým vedle Boha? Nebo je někdo jiný, kdo by toto dokázal, kromě Alláha? Jak málo dbáte na připomenutí. Sem spadá taky prosba ukřivděného, člověka v nesnázích, nemocného uzdravení, rodiče za dítě, postícího se, teď se postíme, tak máme jednu prosbu, která je přijatá. A nebo prosícího ve zvláštních příležitostech, na zvláštních časech, místech. V pátek, bude zítra pátek, je hodina, kdy se prosba přijímá, v poslední třetině nocí, v momentě mezi ezánem a ikámou, v momentě, kdy se střetnou dvě armády na bitevním poli a tak dále. Znáte ze sunny, existují časy, místa, situace, kdy je prosba přijatá. V těchto situacích Allah Jalla ša'nuhu obzvláště přijímá prosby, protože El Mujib. A jednak potom existuje prosba zvláštní, určená věřícím, od nichž přijímá Allah Jalla ša'nuhu také jejich uctívání, du'aul ibáde, jejich prosbu, která je uctíváním. A když se podíváte na způsoby uctívání, které máme, všechny jsou určitým způsobem prosbou. Obracíme se k Allahu svým jednáním. Když se modlím, vzývám Alláha, prosím ho o něco. Stačí, když si vezmete Fátihu. Velebím Allaha na začátku: Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Rahim Maliki Yawmiddin. A potom přecházím k tomu, co od něho chci. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Vzývám ho, abych ho potom prosil: veď mě, Bože, cestou přímou. To je prosba. Já Allaha Jalla ša'nuhu tím uctívám. To je dua ibáde. To je rozdíl oproti dua, která je pouze žádostí.
A tuto přijme pouze od věřícího, protože podmínky přijetí každého skutku uctívání jsou dvě. A to je upřímné zasvěcení pouze Alláhu Jalla ša'nuhu, tedy člověk musí být předně, člověk musí být muslim, musí upřímně zasvětit tento svůj skutek uctívání pouze Alláhu, musí ho směřovat pouze k Alláhu, nikomu jinému a musí ho vykonat pouze tak, jak je, jak má být vykonán správně podle sunny Božího posla, sallallahu alaihi wasallam. Oba dva aspekty se spojují v Božím jménu El-Mujib. A toto jméno uvádí snad všichni, neuvádí ho El-Khattabi, Ibn Menda a Ibn al-Arabi. V arabštině ijába znamená odpověď na prosbu, jako, jako ve verši وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Když se tě zeptají služebníci moji na mne, věz, že jsem blízko a že odpovím na prosbu prosícího, když mne prosí. Nechť však na výzvu mou odpoví a nechť ve mě věří, snad půjdou cestou správnou. Tady je použít výraz feliestejibu, nechť na výzvu mou odpoví. Allah je el-Mujib, ten, který odpovídá na prosbu. Boží jméno El-Mujib je zmíněno v Kuránu pouze na jednom jediném místě, když se vzpomínají slova Božího posla Sálih, když říká, že Allah Jalla ša'nuhu ve významu a k Samudovcům jsme vyslali bratra jejich Sáliha, jež pravil jim, يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Lidé můj, uctívejte Allaha a nemějte božstvo jiné kromě něho. On dal vám vzejít ze země a usídlil vás na ní a o odpuštění ho proste a pokání čiňte, neb pán můj blízký je qarib a popřeje sluchu prosícím, mujib, ten, který dopřeje sluchu prosícím, ten, který vyslyší prosbu. A potom už je jenom jedinkrát v Koránu opisně v množném čísle, když se hovoří o Nuhovi, alejhi salam. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. O pomoc nás, když Noé zavolal a jak výtečně prosby splňujeme. Říká Allah Želešanu o sobě. Fele ni'mal mujibun. Jak výtečně prosby splňujeme. Tady se používá mujib. Allah Želešanu si myká v množném čísle. Pro nás to znamená, že Allah Želešanu odpoví bez nejmenších pochyb na naše prosby. Když říká وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Pravil pán váš, vzívejte mne, já vás vyslyším. To je boží slib. Allah Želešanu nám slibuje, když se k němu obrátíte, vyslyší vás. Stačí jen zvednout ruce a prosit o cokoliv chceš. Vzdálenost mezi tím, co bys rád a tím, aby se to stalo, je to, kolik je tvoje čelo od země. Tolik, kolik jsou tvoje ruky od země. Když je zvedneš, když padneš na seždu a na seždě prosíš Allah Želešanu o to, aby ti dal, co chceš. Když zvedneš ruce v prosbě a prosíš Allah Želešanu, aby ti dal, co chceš. Jen pokud v prosbě nebude hřích anebo narušení pout v rodině. Allah Jalla ša'nuhu v takovém případě tuto prosbu splní, pokud neobsahuje hřích anebo narušování rodinných pout. A to trojím způsobem. Buď ti to fakticky vyplní ještě na tomto světě, dá ti to, co chceš, anebo od tebe odstraní zlo podobné tomu, protože Allah Jalla ša'nuhu ví velice dobře, co by to pro tebe přineslo a nesplní ti to, aby se ti nestalo něco zlého. A nebo ti to nechá v soudný den. Dá ti to jako odměnu v soudný den. Hadis o tom uvádí Ahmed a El-Albány ho oceňuje jako sahih. Proto při své prosbě se soustřeď a buď pokorný, protože neprosíš jen tak někoho, prosíš toho, který je El-Mujib, který ti dopřeje sluchu. Očisti své srdce, dej almužnu, pomodli se 2 rekáty, přečti stránku z Kuránu, přibližuj se dobrým skutkem k Alláhu a potom zvedni ruky a pros. Pros Allaha o to, co
prosil posel Boží. Utíkej se k Allahu před tím vším, před čím se utíkal posel Boží, sallallahu alaihi wasallam. Řekni, Allahumma inni as'aluka kulla khairin sa'alaka habibuka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O Bože, prosím tě o vše dobré, o co tě prosil tvůj milovaný náš Boží posel Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adha bika minhu. Habibuka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A prosím tě o ochranu, utíkám se k tobě o ochranu před vším zlým, před čím se k tobě utíkal o ochranu tvůj milovaný náš Boží posel Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prosme Allaha o ilm, nebo utíkejme se k Allahu před znalostí, která není ku prospěchu. A prosme o znalost, která je ku prospěchu. Prosme o přijatý čin, utíkejme se před nepřijatým činem. A prosme o to, aby naše prosby byly vyslyšeny. Protože Allah je al-Mujib. Využij časy, které jsou příhodné k prosbě a místa, která jsou příhodná k prosbě. Už jsme o tom hovořili. A nespěchej s odpovědí na prosbu. Neříkej, prosil jsem, nebyl jsem vyslyšen. To je uspěchávání prosby. To je přečin a trestem za něj je, že ti nebude splněno. Dávej pozor na to, z čeho žiješ a co jíš, protože je překážkou přijetí prosby, pokud se živíš zakázaný. A nejenom doslova, že nejíš halal maso, ale i přeneseně, že žiješ z výdělku, který je zakázaný. Živíš se lichvou, živíš se prodejem něčeho, co Allah zakázal používat, třeba alkoholu, dejme tomu. Všechno toto jsou důvody, proč Allah nevyslyší prosbu. Jinak by ji vyslyšel, proč? Protože je el-Mujib, protože ten, který dopřeje sluchu každému, kdo ho prosí. Pros i za ostatní, protože, jak uvádí Ebu Dawud ve svém sunenu od Ebu Darda, že Allah když vidí, že někdo prosí za svého bratra, pošle mu anděla a ten anděl říká Amin, veleka nebo iyaka bimitli. Amin a tobě, nebo pro tebe totéž, jako pro toho, za koho prosíš. Nikdy nebuď ani závistivý, nikdy nebuď ani nepřejícný vůči druhým, tak jako prosíš za sebe, pros i za ostatní. Pokud budeš prosit za ostatní, andělé budou ti odpovídat amin a budou andělé sami prosit, aby se tobě dostalo téhož. Proto někdy, když někdo něco potřeboval mezi selef, mezi našimi zbožnými předky, prosili, aby se toho dostalo druhým. A potom i Allah jim poslal to, co chtěli. Nezapomeň ve svých prosbách, a teďka je nejlepších posledních 10 nocí celého roku, posledních 10 nocí Ramadánu, pros za rodiče naše, za naše šejchy, za všechny důležité lidi v našem životě. Třeba i za nemuslimy, klidně, aby jim náš Pán dal správné vedení, aby jim dal pevné zdraví. Předpokládám, nebo důležité, že je to prosba o věci na tomto světě. Nemůžeme my za ně prosit, pokud už nejsou mezi námi, za to, co je na světě ono. Ale pokud ještě žijí, pokud ještě jsou mezi námi, prosme za ně. Ať jim Allah dá hodně peněz, ať jim Allah dá dobré zdraví, ať jim Allah pomůže v tom, co chtějí a tak dále. Pokud je to dobré pro islám a muslimy, prosme i za ně. A prosme v prvé řadě o tom, aby jim umožnil poznat pravdu. A nezapomeň ve svých prosbách na učence a vládce všech muslimů, nebo vládce muslimů v jednotlivých oblastech, aby je Allah napravil, aby je vedl k tomu, co je dobro, v čem je dobro pro islám a pro muslimy, aby je usměrnil k tomu, aby správně vedli ummu islámu, aby její zítra bylo lepší, než její dnes. A já o toto všechno prosím Allaha který je el-Mujib, aby na tyto prosby také odpověděl a splnil je. Amin ya Rab. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.